Ahoj, dneska bych si chtěl s váma popovídat o umělé inteligenci a všechno, co se děje kolem toho. A že se to děje hodně a že se to děje velice rychle. Tady je jeden názor, s kterým já tak nějak musím souhlasit. Přestaňte tomu říkat umělá inteligence, ale je to plagiátorské software. Pravdou je, že umělá inteligence jde na internet, tam vykrade všechno, co jsme vymysleli, sešije to nějakým způsobem dohromady, no a pak nám to prezentuje. Ale rozhodně toho sama moc originálního nevymyslí. A možná, že v budoucnosti vymýšlet originální věci bude, ale teď rozhodně ne. Takže prodává naše myšlenky a jediný rozdíl je, že nám za to neplatí žádná autorská práva. A tak je to se vším, tak je to s muzikou, tak je to s knížkami, s články. Pravdou je, že se toho zneužívá poměrně velkým způsobem. Ale není to jenom internet, ale je to taky v našem osobním životě. Asi už se vám taky stalo, že někam zavoláte, jako já, když jsem volal na O2, tam se mě ozve virtuální asistentka Eva, s kterou jsem hovořil asi půl hodiny, nic jsem se nedověděl, až mě došla trpělivost a položil jsem telefon. Tak bohužel to je na všech frontách. A já si ještě pamatuju, když jsme mohli jít do malého lokálního krámu, kde jsme dostali potraviny, které byly bez chemie. No a mohli jsme si s tím prodavačem či prodavačkou popovídat o počasí, o tom, jak se mi daří a tak dále, případně prohodit nějaký vtip. No, to už dneska moc dobře nejde. Všechno je děláno automaticky, nějaký kamery, všechno všude sledujou, což není nic příjemného. A lidi se odnaučili komunikovat. Další věc, teď jsem mluvil s svým synem, který v New Yorku nasedne do taxíku, kde není řidič. Je tam volant, ale není řidič. A vy mu řeknete, kam chcete, a on vás tam doveze. To auto vás tam doveze, bez řidiče. Zaplatíte mobilním telefonem, vyřízeno. No jo, ale kde je ten požitek z toho si sednout do auta a řídit? Ono upřímně řečeno, dneska to velký požitek stejně není, protože všude jsou kamery, všude jsou značky 70, 50, 40. Teď musíte pořád sledovat, aby náhodou vás nějaká kamera někde nezblikla. Požitek z toho řízení už zase tak velký, upřímně řečeno, není. Ale samozřejmě nechci naříkat. Má to i spoustu výhod. Jako například můžete mít svoji virtuální přítelkyni, můžete si vybrat věk, můžete si vybrat, jak vypadá blondýna, černá a tak dále. A můžete s ním hovořit hodiny a hodiny, když zaplatíte, proč ne. Ale upřímně řečeno, bylo to krásné, když jsme si mohli s někým sednout a popovídat. A mám takový pocit, že dneska lidi už mezi sebou tolik nekomunikují. Jedete v autobuse, každý se dívá do svého mobilního telefonu a tam si něco čte. Jedete v metru, to samý. Takže když někoho oslovíte a chcete mu vyprávět nějakou historku nebo se ho na něco zeptat, tak na vás vyděšeně kouká, co se to děje. Neříkám, že to je úplně všude. Možná, že ta příští generace taková bude, že se odnaučí komunikovat, protože bude žít ve svém virtuálním světě. Takže doba se opravdu mění a teď je otázka, jestli je to dobrý nebo ne. No, nicméně,
Já jsem o tom napsal takovou trošku písničku, která teda není jenom o umělé inteligenci, ale taky je o UFO. Přímě řečeno, kdo ví. Za vším stojí UFO. Je to vážně k nevíře, létající talíře, vezmou lidi na měsíc, a pak se vrátí jako nic. Tak Marie z Venuše, nebo z Marsu Libuše, vrátili se na zemi, jsou mentálně zlomeni. Sedík z Radboře, seká právu na dvoře, dále je tam UFO a ty mu řekli umackou a pak ho vzali na Venuši a tam málem pustil duši, když ho z párny přivezli, sekačku mu ukradli. Stromy, že v zahradách staly domy za to, že UFO. Oni nám nic neřeknou, že nemáme pitnou vodu, že je v soli tolik jodu za to, že UFO. Oni nám nic neřeknou, že vzduch se špatně dýchá, lidi chřadnou každý kýká za to, že UFO. Oni nám nic neřeknou. Boris Tenis z Austrálie, že prý neví, která pije. Nějaký čas byl na měsíci, nic však o tom nechce říct. Celý tělo od teď bolí, nemá rád ty hnusný dvory, nevychází z domova, lidi ho mají za blbou. Ameriky, ten zná ty jejich triky, nalevuje toho spousty, jak se zlí dělají toasty. New World Order je ten pojem, co na lidi dělá dojem, že jsme pro ně hloupí ovce, oni můžou, co se jim chce.